Takže čau, tady Zuzu. A tady Denny. Tak a vítáme vás u takového speciálního videa a speciálního Protože tohle video je poslední v roce 2016, tak bychom vám chtěli popřát všechno nejlepší do nového roku 2017. No a toto video je trochu kratší, my vám nechceme jenom popřát, je 51, 23:51 a problém je v tom, že my půjdeme u Dendy, půjdeme nahoru. No a problém je v tom, že my tady můžeme být přesně do 12, takže my to uděláme o 8 minut dřív, Takže teďka je zase nový rok, jo, je sice 52, ale... 0, jo? Šťastný nový rok! Ještě tu foukačku.